Krásný den, soudružky a soudruzy. Nejsem tu proto, že bych měl nějaký vztah k zelenému údělu, ten mám konec konců uprdele, ale protože mám zelený mozek, tak tu teď stojím a mluvím k vám. Jsem rád, že mě táta nasměroval na dráhu Lampasáka a že jsem také byl v komunistické straně Československa. Podepsal jsem spolupráci s komunistickou vojenskou rozvědkou a po roce 89 jsem samozřejmě přehodil Veškeré přesvědčení na druhou stranu bydlíme teď na hradě, manželka si počuje drahé šperky, je spokojená, přestala mě prudit a prudí hradní architekty. Chtěl bych vám ještě říct, že hodně cestuji a je to moc prima. Taky samozřejmě jezdím na motorce, říkají mi plechová prdel a teď jsem se nechal motorkou přejet, příště to nechám udělat tankem. Končím projev, mám ještě práci, jdu s kamarádem kupovat tanky a letadla světu mír.